našel, doufám, že mě netočíš. Ne. Ty jsi jiná. Že po tebe hodím telefon. Nebo talíř? Hrne. Vole. Teď pumpo jedna, vole, jsi včera chlastal, vole, jsem ti říkal, Miro neupíjej, vole. Miro včera tak chlastal, jako, hovado jedno. Jsem to nezačal ani nosit, jako. To je to, ne? Nevím. Zpěvali jsme tady, když se jmenuje Hetfield? To ne. Jo? Ale je to lepší. Tady to? My to z tebe dostaneme, neboj. Nothing is matter. Víc, chujová kombinace. Ty to aspoň netoč, vole. No nechušťu, vole. Otvíráme hospodu, ne? Tak zavři hospodu, vole. Ještě neotevřel. Ne, hej, vole, netoč furt, kurva. Piči. Já, to, on je, kurva.